Naším pravidelným spolupracovníkem na přenosech fotbalové ligy mistrů je fotbalový internacionál Tomáš Ujfaluši. Tomáši, v době koronavirové pandemie, jak teď trávíš svůj volný čas, kde se pohybuješ? No tak má to takový trošku rozdílnější. Trávím čas na Moravě, na chatě, kde mám blízko i rodiče, takže trošku času trávím i s rodičema. Jinak jsem tam na Moravě, když potřebuji do Prahy, tak se seberu, jedu do Prahy. Takže řekněme, že půl na půl Morava a Praha, nějakým způsobem to střídám, abych nebyl pořád jen na jednom místě. V době tvé fotbalové kariéry jsi se pohyboval v zemích, které jsou momentálně tou pandemií zasažené možná nejvíc. Máš nějaké zprávy o tom, co se děje ve Španělsku, v Itálii, v klubech, kde jsi působil? Mám zprávy, já si myslím, že ty zprávy jsou plus minus asi podobné, že samozřejmě něco jiného je představa těch klubů, jakým způsobem by chtěli nebo kdyby chtěli začít. To znamená, představa byla taková, že by začali třeba začátkem května, polovina května už s tréninkama, samozřejmě jenom ve skupinkách, a že by třeba polovina června nebo začátek června nastoupili do soutěží, ale to je jejich taková nějaká představa. Samozřejmě záleží to na ministerstvu zdravotnictví, jakým způsobem to povolí. Určitě pokud to povolí, tak se bude hrát bez diváků, to je jasný. V Turecku dokonce, tam je to plus minus to stejné, že by chtěli začít polovina června. Tam dokonce uvažují o tom, že by se to třeba odehrálo v takových městech, které nejsou až tak hodně zasažené, jako je třeba Antálie a tak dále. Takže ale záleží to opravdu na tom momentálním stavu, na tom, jak to všechno povolí. To jsou ale fotbalové věci. Co ty mimo fotbalové, život v těch zemích? Život v zemích si myslím, že je podstatně horší než u nás, že opravdu ta karanténa tam funguje tím způsobem, že pokud chtějí opustit, nebo aspoň třeba týden zpátky, pokud chtějí opustit dům, tak v Itálii to bylo tak, že vypsali nějaký papír, co potřebují nakoupit, nebo jak dlouho se zdrží a budou mimo domov, takže bylo to teda ten týden 10 dní zpátky, bylo to opravdu jako hodně tvrdý. Teď je to trošičku lepší, takže podle mě postupně to budou taky uvolňovat, ale určitě to bude trvat trošku delší chvíli než tady u nás. Tome, díky a drž se. Díky.